Český tenista Vít Kopřiva porazil ve druhém kole brněnského turnaje ITF kategorie Futures krajana Davida Poliaka po setech 6-4, 2-6 a 6-4. Jaký to byl zápas? Tak zápas jako vždycky s Davidem, jelikož se známe, tak to bylo, myslím si, že hodně, hodně nervózní, nebo aspoň teda z mojí strany je to takový, že se oba dva známe, tak je to vždycky těžší, nebo pro mě je to teda těžký hrát proti němu nebo proti takovému hráči. Takže jako já jsem rád, že jsem to nakonec dotáhl do vítězného konce, ale byl to dobrý zápas takhle. Jste zmínil, že se soupeřem se znáte, přesto bylo něco, čím vás soupeř mohl překvapit? Ne, určitě ne, jako jelikož spolu dost často trénujeme, už jsme spolu i hodněkrát hráli, bavíme se, spíme spolu na pokoji, takže ono, fakt jsme se neměli čím překvapit. Ještě navážu na tu nervozitu z úvodu, jste získal rychlý break, tak nemohla být na soupeři znát mírná nervozita hnedka v úvodu? Jako asi jo, nebo Mě ten rychlý break rozhodně uklidnil, nevím jak z jeho strany, ale on se zase potom breaku tak nějak trošičku zlepšil a já jsem přestal hrát, takže najednou z toho bylo zase 3-3 nebo 3-4 a zase se muselo hrát, takže jo, mě to pomohlo, ale na ten průběh toho prvního setu to asi už potom moc vliv nemělo. Předchozí dvojice Jan Mertl s Matějem Vojtslem, kteří hráli proti sobě, si stěžovali na tu kvalitu kurtu opět dnes, tak jak jste to vnímali vy? Jo, já jsem teda poprvé hrál na té jedničce kurtu, jako je pravda, že to občas prostě neskočí dobře, ale tak jako je to antuka, no a my s tím musíme tak nějak trošičku počítat, bohužel samozřejmě, když je to v některých momentech jako já nevím, v prvním setu jsou 4-4 po 30 nebo za takovýchhle vyrovnaných stavů, tak to vždycky samozřejmě toho hráče zamrzí, ale musíme s tím počítat. Ve druhé sadě soupeř vás breakl na 3-2, vy jste to mohl hnedka vrátit zpátky. Kde byly klíčové momenty toho gemu? Tak tam to bylo trošku jinak. Já jsem měl 1-2, prohrál jsem si servis na 1-3. Potom jsem ho teda hnedka, myslím si, že docela rychlým dobrým gamem breakl na 2-3 a měl jsem 40-0 potom na svém servise. Zahrál jsem tam jednu takovou blbost, takže tam to bylo asi klíčové, no, v tom druhém setu, jelikož on mě potom breakl na 4-2, podržel na 5-2 a už to bylo, myslím si, že rozhodnutý ten druhý set. Ve třetím setu do stavu 2-1 pro vás si soupeř mohl vzít opět break zpět. Game šel přes hodu, tak byl to ten asi nejdůležitější moment celého zápasu, že jste to udržel své podání? Jo, tak určitě. Tam bylo více momentů v tom třetím setu. Tím, že jsem si vlastně celkově udělal ten náskok 5-1, tak to bylo pro mě super, jelikož podle výsledku jsem měl 5-1 a potom jsem si neudržel jeden servis a najednou to bylo 5-4, takže tam fakt bylo důležitý každý game a myslím si, že jsem tam vyhrál 2 nebo 3 gamy přes hody, takže určitě důležitý. Jak moc těžké bylo právě v té poslední hře celého utkání udržet koncentraci, kdy vlastně soupeř vyhrál předchozí 3 gamy v řadě? No, jako tam se na mě trošičku ukázala taková nebo nervozita z toho dohrát vlastně ten zápas, jelikož přišly i nové balóny. Takže tam jsem si blbě nepodržel servis, když jsem měl znovu teda 40-0, takže obrovská chyba z mojí strany, ale naštěstí jsem to potom teda dohrál za stavu 5-4.